přátelé, já vás vítám u dalšího videa CVR Cave Fishing a tímto bych rád přivítal speciálního hosta v našem videu a tím je kdo jiný než... Nazdar, nazdar! Ondra Matějka. Já mám teda trošku jiný úvody, já zdravím všechny cvrkařky, cvrkaře a cvrkařčata. Krásný to je. Ale Ondro, jsem rád, že jsi nás pozval na svůj oblíbený revír. No, vy jste se spíš vetřeli, nekecej. My právě máme teďka týden s fanoušky a vlastně si první s kým chytáme. Výborně. Co budeme chytat dneska? Hele, dneska jsme to vymysleli na víc druhů. Teďka jsme vlastně dopoledne začínáme na duhácích. Takže uvidíme, jestli to bude. Je to takový nevyspytatelný revír malinko, nicméně ryby tu nasazený jsou. Chytat se daj. Jenom se člověk musí snažit prostě. Ale... Já myslím, že budeš typovat půl gram spíš tady. Tady fakt půl gram, jo. Ty ryby jsou pomalý a často nedobírají. Takže... Jako je to třeba jako metoda, která mi fungovala fakt s těma půlgramovkama na malý vokounky, jako jo. Nebo malý vokounky, větší vokouny právě. Ale tady by ti mohl hrozit tak Američan možná. Ale uvidíš. Ale tyhle ty produkty znám, odkud ty to znám, máš, ale. Ale od nějakých fajn kluků. Mají YouTubeový kanál, tak možná se tam podívat. Jaký kanál to je, prosím tě? Prosím tě, David Havlíček. David Havlíček? No, on je takový egocentrik, tak se to jmenuje po něm. To on z televize. Jo, jo. Já se jenom, tak já jenom ukážu tu značku, co tady máš na hlavě. Jo, jo, jo. Jo, to je ta značka, jo? To je ta značka. Já jsem si to hrozně oblíbil, nevím jestli kvůli vám, tyjo, ale asi jo, takže jsem to před třema lety začal kupovat, jo. No, vidíš to. Jo, a vlastně chytám jenom na tohleto. To slyším rád. Jo. To mám rád takový do základu. Ale včera jsme jeli docela savage gear, jsme si zaspomínali na to, jak je to vlastně jako hrozný, že to maká hrozně rychle, přehnaně. A Lukáš na to chytil rybu, no. To vám vyhážu, než půjdeme na rybu. Obrovský nesmysl, to ne. Tak jako, jsem rád, že to zafungovalo. Co pa s nima děláte, kluci, potom? Pouštíte to? Ne. A chceš si ho nechat? Ne. No, ani dobré. Já si ho nechci stávat, že to je nechci. No. Na bíčka. Ale jako... hezký je. To je hezčí než ten zesádek, tenhle ten. Jako... Hezky barevný je. No do prdele, to tam ty. To má takovou pořád sílu teda. Tak, co hezký. Hezká ryba. Hezká ryba po centy. Tak. Hezky, takhle nasnímám na GoPro a můžeš letět. Pěkná, ne? Hezky stavěný, tlustej takový. Pojď. No teda. Up. Asi prostě jenom v tom, že jsem kamery, protože to je například baterky, jo, teď jsi chtěl sebrat na půl hodiny k vodě. To je nejhorší, jako vzít si GoPro a natočit si, že jdeš na ryby asi v pohodě, ale vymýšlet příběh a něco někde říkat a natočit nějaký B-roll, to už je potom, pak tě to chytíš. Jasně no, ale ono jako vzít si to GoPro, já ještě jako na přírodce jsem s tím v pohodě, protože to si prostě někde v lese v kamenech, tam ho zapnu kdekoliv, to mě nějak jako netrápí málo kdo co pozná. Jo, z tohohle hlediska ještě, no. Mimo vstrhovky, tak třeba musíš jako vymyslet, co můžeš natočit, nebo jak to udělat, jo, jo. Tam někde zapíchneš nic, aby si měl záběr ze zhora, jo, aby prostě nebylo vždy po vodě někam, jo. Takže je to takový jako... Ale oni jsou lidi jako šílenci. Nám třeba psali, že to zjišťovali podle nějaký cedule, co viděli. Ah, už je to tady, už je to okolní terik. Už jde, už to jede. Asi tě musím takhle to... A kde jsme ve Švédsku teďka, no jo.
A pod nohama to berou normálně, to dobírají. Už druhá ryba. Dneska. Tak máme na kontě dvě ryby, z toho jeden obří okoun a hezký duhák. Mají tady hezký barvy, Ondro, teda. Jo. Sypete. Jak jsi potřeba pochlubit, víš, no totiž nikdo nic nechyt, jenom Ondra má nachytáno. Jo, prostě musím říct, že sem sypete jako hezký ryby. U vás v kraji. No, takže tohle ten spot bude, myslíš, lepší? Myslím si, že ne, ale myslím si, zatím, co to tak pozoruju, takže se tak jako pan Soura vždycky na nějakém místě uděláme jedno, dvě ryby a zase popojdeme. Vylezlo sluníčko, takže to by mohlo přilákat. Ne? Doufáme v to, většinou. Bude možná i duha. Takhle, přišli jsme, sluníčko nebylo a nešlo to, tak doufáme, že to sluníčko bude ta změna, díky které to začne jít. To určitě. Já se ještě podívám za Lukášem, co si o tom myslí. Lukáši, ty jsi to viděl kapra? Viděl jsem tady u břehu krásnýho kapříka, ty jo, takových mohlých 45. To byl on. Nějaká váska. Ty, musíme to zamknout, který to stane. Ty, no, je to jako peklo, no. Vytáhne tě i do kopce, nebo tam už je líný? Jo. Kontakt? To byl kontakt. Ale druhý je tam. A co pata bude? Tak to si natočím z druhého úhlu. Oh. Já nevím. Oh, upad, to je škoda. Ztráta. Ne, to je super. No to se samozřejmě počítá, sice ani nebudu šáhat. Já bych to uznal jako minusový bod. Když splísní. Když jsem chtěl jenom highlighty, ne? To je akce. No nechci ho vidět, to musí být vidět, že zachytil. Tak hele. Ale nevězím podat. Jo, keca. Ještě se neviděl pstruha. Víte, začalo to s větrem, jsem to říkal. Tak, já ho takhle aspoň na ten telefon načurnu. To víš, jo. Takhle pěkně z videíčka. Kvěle fešák. Krásně vybarvený, Ondro. Jo, dávaj. Hlavně jsou pěkně vykrmený letos. Jsou. To je docela dobrý. Nejsou to ty největší kusy, co jsem dali, ale myslím si, že dneska se to počítá. Ale. Hele, vidíš? A je to. Teď? Jo. Jsi zleva nebo zprava? Tak na tuhle vzdálenost asi ne, jo. Hele, je tam. Jo? Jo. To je nějaký pidí živík. No, by bylo vtipný. Tak pojď. Vývoj. To máš zaškodil. Akorát už ti asi nezamaká. To nevadí. Hele, tak ho ukážem. Ukážem ho. Možná, možná ne. Ale ta spolupráce je slabá. Jako ty pstruzy jsou vždycky takový kopaka. No nic, asi bych ho pustil, když to vidím. Nebude mu to prodlužovat zbytečně. Tak jo, kluci mě požádali, ať tady ukážu vlastně, jak dneska chytám. Protože na těch duhákách, zvlášť dneska, kluci si to vyzkoušeli, že jsou poměrně opatrný, nechtějí moc dobírat. Ne všichni si to úplně ošahali, ale něco se chytlo. A já vlastně chytám s tím způsobem, že tady nastražuju, my tomu pracovně říkáme granulku, jmenuje se Trout Group. A ji nastražuju takovým jako lehce netradičním způsobem. Docela dost lidí o tom neví, ale myslím si, že to je dobrý for, jak se dostat k nějakým rybám. Zároveň to nastražení, který ta ryba může dobírat, takže v takových těch dnech, kdy jenom ťuká do těch nástrah, ale ne, nemůže potom vyšplhat, tak si myslím, že to je velice dobrá volba. Stejně tak, když se ryby drží u hladiny, hodně nástrah se tam jako komplikovaně drží, často jsou i dál od břehu ty ryby, tohle pěkně lítá,
Takže si myslím, nebo patří to pro mě aspoň osobně, hned vedle plandavky je tohle druhá nástroj, kterou i hned používám. Když ty ryby vlastně nereagují na plech, tak jdu do tohle toho. Takže koukneme, co s tím. Dneska si ukážeme, jak nastražit dva dílky, někdy se dají použít tři, standardně funguju s jedním a pak zvětšuju, protože ta ryba poměrně dobře reaguje i třeba nejen na změnu barvy, na změnu vedení, ale i na změnu velikosti žeby. A začneme tím teda, že si navážeme háček. Tady se používají bez protihroty. Důležitý je, aby tenhle ten háček měl malý očko, protože tím budeme tu nástrahu prošívat. Samozřejmě, kdo by chtěl, může použít jehlu, prošije si to jehlou. Já mám rád takový ty praktický typy, kdy prostě když jehlu zapomenu, abych nebyl nahranej. Takže si tady ucvaknu vlásek. Navážeme háček. Oblíbeným uzlem, který každý určitě umí. A když neumí, tak kluci poradí. Lukáš. Jo, Lukáš. Specialista. Doufám, že teď bude nějaký prostřih zajímavý. Highlight. Highlight. Tak. Háček navázaný. Teď přijde samotný prošívání. V podstatě principiálně to jenom jednoduše vysvětlím. Prošiju první tělíčko, vytáhnu celý háček, prošiju druhý, je to nastražený. Takže jdeme do prvního těla. Projdu skrz takhle prvním tělíčkem a vylezu ven tím háčkem. Úplně ho celý vytáhnu. A teď znova vlastně v tom bodě, kde jsem vylez, tak jenom budu pokračovat. Tady jediný, na co si dávat pozor, abyste si neudělali uzlík na vlasy při tomhle druhém napíchnutí. Tak, jdeme skrz. Vylezeme pěkně na konci nástrahy. Nakonec jdeme hlavně z toho důvodu právě, protože když ta ryba nedobírá, moc se jí nechce, tak je dobrý vlastně, aby měla háček co nejblíž k tomu místu, na který bude utočit. Jenom si doprotáhneme vlásek. Tím je to celý nastražený. Teď už by se teoreticky dalo s tím chytat. Nicméně hrozí, že ta nástra bude plavat nebo bude úplně tence pod hladinou. Když bude lehce foukat vítr a bude nám tahat za vlasec nebo za šňůru, tak by to úplně driftovalo po vodě, což vlastně kolikrát nechcem. Tady řešení přichází v podobě dovažovacího trnu. Není potřeba moc. Celý ten trn má 1,2 gramu, takže sám o sobě není tak těžký, ale my ještě odebereme. Tady se dá vlastně lámat v jednotlivých dílkách. Já standardně tady na tomhle místě v těchto podmínkách používám dva, dneska fouká trochu víc, používal jsem tři. Dal by se jeden, dá se tam narvat i třeba větší část. Zase je potřeba pracovat s tím nebo nějakým způsobem odhadnout nebo vyzkoušet, kde v tom sloupci ta ryba se pohybuje a samozřejmě v té vejšce jí to potom prezentovat. Takže kdyby se teoreticky vyplatilo začít třeba jedním a postupně tam přidávat další, tím se vlastně při stejné rychlosti navíjení se budete dostávat níž a níž, až najdete vlastně tu zónu, kde ta ryba nejčastěji zbere. Takže jak jsem říkal, já tady nejčastěji používám dva, tak dáme dva. Dá se to ulomit. Zase peán, povinná výbava, takže nejpraktičtější věc. Používám ho z toho důvodu, aby to šlo komfortně vrazit do té gumy, protože vlastně jenom prstná to tam nejde natlačit, takhle se to tam vmáčkne. A je potřeba to tam zatlačit celý, jinak by mohlo hrozit, že ten trn vyletí. Dávám to na toho spodního gruba, na tu spodní část. Zase je to z toho důvodu, aby ta nástraha, když ji vedu tím vodním sloupcem, když je zatížená na tu prdelku, tak plave nějakým takovýmhle způsobem. To znamená, že jedu pomalu a ono jí to furt tlačí k té hladině. Takže já dohodím dál, ale nejsem tak hluboko, což často potřebuju na těch duhákách. Samozřejmě dalo by se dát třeba do přední hlavičky, to už se bude chovat podobně jako jigovka. Když bude to navíjet, bude to v nějaké rovině nebo lehce skloněný dolů, takže se to zase bude tlačit níž. Takže teoreticky, kdo je taková jako hračička, tak si může hrát i s tím vyvážením, kam to píchnout, co bude fungovat líp ten den. A to je všechno. Tak kamarádi, my máme teďka dochytáno, chytli jsme celkem 4 duháky. Je to tak. Jestli dobře počítám. Mě teda upad a je to za minusový bod. A jo, bohužel teda, takže jsem vlastně prohrál. Ale Lukáš měl nějakou smůlu. Hele, já jsem řešil většinou technické problémy a to je větší navazování, dokonce jsem mi dostal i vlasec pod cívku. Takže jsem se docela trápil, ale snad po změně... Tak
smůla. Neseš si nejvíc zážitku podle mě dneska. No ano, no? Jako no? Toto se mi... O tomhle budeme vyprávět díl než o pár duhákách. To se mi vrlo docela do paměti a myslím si, že to, co jsem, kdybych to měl dneska popsat, tak bych vlastně potřeboval stream na 2 hodiny. Takže, když to tak skrnu. Tak si pak dáme něco. Hele, takže ryby jsme si zachytali, bylo pár okonků, teda fakt jako malejch, ale ty pstruzy přišly a byly sice opatrný, ale i tak je to prostě zážitek pro nás Plzeň nějaké vidět teda pstruha duhovýho, no po zahájení zácnej vlastně, ukaz, tak pro nás je to vzácnej ukaz, já chytám jenom potečák, to ukáž taky. Jo. Takže, takže my musíme do těch sádek jako na ty siveny, jo. Takže co budeme dělat teďka, Ondro? No hele, teď je v plánu přijet na prodejnou naší, nově otevřenou, takže to tam klukům ukážeme a vám taky samozřejmě, jak to tam vypadá. To bude taková jistota, tam se nemůžeme splíst, to vyjde. A po prodejně jedeme na druhý kolo a jak jsme říkali na začátku, cílovka okon sandát. Zjistili jsme, že kluky musíme ještě lehce teda dovybavit, že odhadli špatně vybavení, ale to všechno zvládneme, takže já bych šel na to. Jdeme na to. Pak už jsme se tedy přesunuli do nové prodejny na Strahy.cz v Táboře, kde nás Ondra a Tomáš provedli a my dokonce mohli nahlédnout do zákulisí. Viděli jsme místnosti, kde se třeba vyrábí jigovky a čeburašky, království Davida Havlíčka, a nebo taky brutálně nabušený sklad s tunou nástrah a dalších rybářských věcí. Prostě ráj na zemi. Upřímně jsem trošku litoval, že jsem sem vůbec jezdil, protože po té návštěvě jsem si odsud chtěl odvést úplně všechny gumy, co jsem zde viděl. Kikry, nymfy, swimry, big snakey, ale i také jejich horkou novinku, kterou nám Ondra exkluzivně představil. Takže jsme teď na prodejně na Strahy.cz v Táboře a vedle mě sedí Ondra Matějka. A vy máte nové nástrahy. Že je to tak, Ondro? Uhod si to správně. Já jsem říct horste. Dobře, Gáby. Dostaneme se k tomu. Jaká je ta nová nástraha? Hele, přišli jsme s novinkou, kterou jsme pojmenovali Kickstra. Je to vlastně z toho důvodu, protože tvarem tělíčka vychází z naší velice úspěšné nástrahy, kterou jsme označili jako Kicker. Ano, je to jedna z mých oblíbených nástrah. To jsem chtěl slyšet od tebe. A vlastně ta klíčová změna je, že jsme ji rozšířili o twistrový ocásek. Mm-hmm. A není to jenom takový obyčejný twistrový ocásek, protože my jako neradi chodíme jenom s tím, co už jako na trhu je, vždycky do toho rádi dáváme vlastní myšlenky a nějaké zlepšení. Tak tady v tom případě je to tak, že vlastně ten ocásek je dělitelný. To znamená, že ty si vlastně tuhle tu spodní část, která je vybraná, můžeš... Je to vymyšlený tak, aby zase u té vody si nepotřeboval žádný další nástroj, nějaký nožík, nůžky, něco. Dá se to roztrhnout velice pohodlně i rukou. Ty ten ocásek zdvojíš a co se stane, že standardní twistový ocásek se vlní, ano, a tohle jde vlastně do protipohybu. Takže větší atraktivita. Ale ty jsi mi zároveň odpověděl i na otázku, proč právě twistrový ocásek. Protože je to, když ty rybě něco prezentuješ, tak vlastně, když je třeba ta voda kalnější, hůř vidějí, ale myslím si, že i když vidějí líp, jedna z těch věcí jsou vlastně jakoby vibrace, když vidějí líp, tak jsem chtěl mluvit hlavně o siluetě, která je trošku jiná. Změní se mimochodem i tím, když natrneš ten ocásek, tak se jakoby zúží, když je twistrový, tak je jakoby širší zezadu. A když jsem začal ty vibrace, já to mám třeba právě hodně spojený buď s horšíma světelnýma podmínkama, a nebo tím, že ta voda je kalnější, tak podle mě ta ryba mnohem víc musí vlastně apelovat na ty vibrace, na to, co vnímá postranní čarou a podobně. Takže z toho důvodu mi přijde, že to je dobrá alternativa k tomu kikrovi, který má prostě nějakou frekvenci, nějakou sílu těch vibrací, tak vlastně ten twistrový ocásek má zase jinou. A tady je to ještě dotažení k tomu, že když to natrneš, tak dostaneš zase jinou. Ano. Jo, my jsme, takže více možností. Právě, máš jako dost možností, my jsme o tom, nebo já jsem o tom polemizoval i v posledním streamu, kdy jsem říkal, že když to natrhneš a ty ocásky jdou proti sobě, to by se vlastně objeví 2 frekvence najednou. A já jsem říkal, je to jako jenom taková hypotetická úvaha, jo. Ale v podstatě čistě teoreticky, když si to jako představíš, jedna rybička je jedna frekvence, jo, moc jako navíc nedělá. Takže v okamžiku, kdy budeš mít 2 frekvence, v té rybě by to mohlo nějakým způsobem evokovat hejno. Mohlo by to v ní vzbudit zvědavost nebo agresi nebo jako pocit, že by byl čas na sváču. Takže větší dráždivost. Tak, snad. No, já si myslím, že bychom to mohli vyzkoušet určitě na revíru. No tak to úplně si jistotu vyjde s námi. A jaký jsou tvoje oblíbené barvy? Já tady vidím, že prostě těch barev je několik. Mm-hmm. Je ještě víc barev? Hele, aktuálně to máme v 7 barvách. Mm-hmm.
Už teď víme, že budeme vlastně o jednu baru rozšiřovat, je to konkrétně Super Natur, je to něco podobného tomuhle, akorát příšku jsou stříbrný glitry a ve hřbetu modrý. Aha. Taková velice oblíbená barva, zvlášť takových těch podzimních, zimních měsících, funguje skvěle v té čistější vodě, takže tu tam ještě rozšíříme a samozřejmě aktuálně máme velikost 10 cm. To byl takový náš jako odrazový můstek, na tom jsme vlastně dělali ty prototypy, teď už víme, jak to vypadá, co od toho chceme a vlastně rovnou budeme rozšiřovat na 7 a 15,5 cm. Výborně, takže ještě v této sezóně. Zachytám vlastně i nějaký pěkný štíky na 15 cm. No to sakra. No to je životní doufám. No většinou koušou ty menší, ne ty větší. Na tohle to jenom velký. Super, takže my to asi půjdeme hodit do vody. Co říkáš? Jo, jdem na to. Tak jdem. Tak přátelé, konečně jsme asi po 4 hodinách dojeli na vodu a taky jsme byli tady u kluků v nástrahy CZ, ale jsme tady na tvojí oblíbené vodě, kterou chytáš tak jednou za 5 let. Zhruba jo, zhruba to tak vychází. Na co budeme cílit? Hele, cílit, už jsme to říkali na začátku, bude candát, bude bokoun, vzácně by se mohla objevit štika, to uvidíme. Teoreticky tu jsou, ale není jich tu moc. A pak teoreticky se tu vyskytuje tlouš. Hele, záludná otázka. Má smysl dávat lanko v tomto případě tady? Hele, s tím, že cílíme candáta vokou nás úplně ne. Těch štíků jako není moc, takže šance malá. Samozřejmě budeme chytat jako v mělčí části, takže teoreticky to chytání s candátem bude trochu podobný. Ale říkám, spíš by se to nemělo stát. Uvidíme. Spíš ten candát. Lukáši, těšíš se? Máš novej prut teďka? Hele, půjčenej teda jenom. No ano, půjčenej a kluci. No, prostě řekli, že bude lepší, když mi půjčí pruty. A jinak je tady s náma i Tomáš, tak já jenom chci, aby Tomáš zamával na video. Žádný zprostěrny. Těšíš se? No, jasně. A zakývej hlavou, jestli hodně. Dobrý, ne. A proč jsi od nás tak daleko? Nechci s váma nic společného. To je teda něco. Jsme tak hrozný. Jo. No, jdeme na to. Tak jo. Jsem naložený všem možným. Úplně pošolíchal už prutem. Je tam jako taková jako dobrá louže, tamhle jak se točí ta voda, ale je to jako hodně trhavý. Jako škrtneme vodno a když nahodíme všichni čtyři, tak půlka z nás bude převazovat. No, tak tam už začal. Tak to zkusíme, no. Tak já se nejdřív na vás podívám a pak se rozhodnu. Tak to... Ty jsi to říkal taky, jo? To byla asi kudla, co? To je normálně, chyba já neumím chytit nic, prý na candáty. Když? No jasně. Tak už ne. Ach, jo, ten. A mě chtěla pokousat, víš, zase. Pojď. Tak jo. Tak první den jsme odchytali, jo? Vole, to má tak za ten red.
blbě. Skoro metr. Tak. Co bude to za rybu? Vokoum? Mikrocečku. Ten se počítá už, nebo jak to tady máte? Je to, je to dobré. No. Jste si tady rozebrali ty kamínky, já tady musel tou trávou. Zase udělal pidáka, zase má první. Jak to dopadne? A to pod tím dochlím. Tady to jde před náma, jakž takž. Koukám další mělčina, jo. Ale je tam. Bude ještě kuláda. Zahrýtek vypálila. A to na krajíčku. To je dobře. Zle to narvala. Je to tam do? Není, není. Oni jak ty pendáky chodej hodně. No, minule. Minule jsem měl nula kontaktů se štíkou. Já si myslím, že jo, úplně to z toho cítím už. Ty zelený. No nic, no. Ale. Tady ne, ne. No, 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 no. Jenom štíky. Minule, jak jsme tam začínali, tak naproti na té kamenné pláži tam asi okoně to lovil, nebo jestli nějaký bolen. Je tam. Je tam. Poč to. Jasně. Ale do dvakrát. Jo, nechtěl? Ajajaj. No. A hluboká štička. Ajaj, ale teď ještě uvidíme ukus. Pěkně. No tak, čekal jsem, že by to mohla ukouknout. Letecká škola. Tak hodně dobrá.
A? Capa to bude? Co to bude za rybu? A je to C? Tak teřinku, já mám taky rybu. Candáta. Z druhé strany úplně mělko koukám. Jo, jo, jo. Bude další štíkel. A nemusela by být. Co vidíte? Štíkel. No, vidíte to. Je tam. A pěknej. Jo, jako. Zahoď to. Co máš, sandáta? Pěkně. Vidíte to, hoši? Vidíte to, jo? Guide nelhal. Taky? Ne. To bylo kýdo divný, víš? Jo. To jako kleplo a nic. Hele, pojď, ty uděláš fotku. Jdi do baťohu. Pojď, kamaráde. Ten je pěkný. No pěkný, tak jako zase tak velký není, ale... No vezírek. Jo, vezírek. Hlavně vezírek. Už jsem se bál. Teď. Koukám, najedou štáb. Jasně, všichni štáb. Akce jedem. Tak. Takže můžem? Můžeme. Tak jedem. Tak pojď. Tak. Konečně cílová ryba. Předtím byl takový omyl, k tomu se nebudu vyjadřovat. Hele, máme fešáka. Něco k 50, možná necelých. Každopádně na novou nástrahu. Funguje prokazatelně. Samozřejmě oranžová. Lukáš totiž hrozně nadával, že oranžovou nemá rád. Tak takhle, Lukáš, jo, dívej se, prosím tě. Jo. Takže takhle jednoduchý to je. To paráda. Propadem lehká pětka hlavička, máme tady mělko je tu, já nevím, metra půl, možná v místě dva. A to je vše. Jasný. Tak. Pouštěčka. Pouštěčka. Tak jo, tak se vrať. A většího. A jo, pěkně zamakal. Gratulace. Jdem chytit další. Pecka. Já chytám zelenou s kopítkem teda. Mhm. A funguje. No, to je v pořádku. Odkoun. Yes. A Lukáš má rybu. Tak to Lukáš, bude to kýpťák? Já si myslím, že to bude candoš. Bože. Jo, je to malý candoš. Ty král. Chceme ho tahat z vody? Asi ne, ty jo. Ukaž ho, tak na dálku. Oh, bože, mě se tak ulevilo. Koukni na toho rošťáka.
Já mám ho trošku přivedli. Hezký. Není nějak. No, a je to ok. Tak jo. No. Dík. Dobré, bratře. Highlight, hlavně. Co si to přidělal? Hele, bílej. Kickster. Let's go. Vydřenej, vydřenej. Wow. Řekni, že to je náš scenarista. Jo. Rejža. Jsme tam krásný kluci. Dobrý, veď? Jo, jo. Ostřejší jsem já, ale... Je na úkor světla. Přátelé, chytání je u konce a my jsme to zakončili na tomhletom krásném místě, kde jsme nechali všichni na dně nástrahy. Tak ono, kdo nekrmí, nechytá. Přesně tak. A pokud nekrmíš, tak nechytáš, Lukáši, je to tak? Ty jsi krmil hodně. Je to naprosto správně. Já jsem tady víc nechal, než vyndal. Zaplať pánbu, neodcházím s nulou. Každopádně tohleto patří mezi moje nejvydřenější ryby za jeden den. No vidíš, tak si to budeš vážit aspoň. Ale splnil jsem cílovku, to za to jsem rád. Cílovka candát, což je super. Já děkuju, že jsi nás vzal na místo, kde fakt ty candáti jsou. Štik moc nebylo naštěstí. Jo, no. Asi stejný počet. Ale bylo to trošku jako štíkově nad očekávání, můžu říct. Já když jsem tady byl se vlastně podívat, tak jsem neměl ani náznakem štíku a vytáhnu tady štíkaře a hned jich bylo jak hroje. Zkazíme úplně všechno, no. Pak někde vyklopím, mám ještě jo. V autě, jo. Ondro, každopádně moc děkujem za to, že jsi nás provedl vlastně duhákovým rájem. On to den předtím vychytal právě, jo, s kamarádama, vyžrali to, no. A ještě candáti lagunou. A candáti lagunou. Vy se smějete, pitomci, ale všechno cílový jsme chytli, co se stýbil. Ale je to pravda, no? Jako zase. Je to pravda. A děkuji za to, že jste nás provedl novým krámem, ale je to tam super. Líbilo se vám? Jo, prostě jsou pecka. A když budete otevírat, tak rádi se zastavíme. No, určitě pozváni. Rádi bychom přijeli a taky děkujeme za balíček, co si odvážíme s novinkou Kickster. Takže no, určitě po téhle výpravě už mám půlku, že jo? Takže super nástroj, funguje to. Já teda chytal kopítko. Taky funguje. Jasně, funguje to úplně jako peckově, stejně jako ty Kickstery, který jako v součtu chytili více ryb než já. Mm-hmm. Je to tak. Takže se mějte u dalšího videa CVRK Fishing a ahoj. Čau.